Dobrý den všem, kteří právě sledujete slosování soutěže o voucher na pobyt ve čtyřhvězdičkovém spa resortu Sanssouci a pětihvězdičkovém spa hotelu Imperial v Karlových Varech. Dovolte mi, abych se v krátkosti představila. Jmenuji se Linda Viktorová a pracuji zde na pozici reputačního manažera. Nesedím tu ovšem sama a ráda bych po svém boku představila ředitele společnosti Imperial Group, pana Roberta Jána. Dobrý den. Dobrý den, Linda. Dobrý den všem. Dnes je naším významným dnem. Sešli jsme se tady proto, abychom společně vylosovali dva výherce, kteří se zaregistrovali do naší soutěže. Ráda bych podotkla, že do této soutěže se mohlo přihlásit všichni naši hosté, kteří za poslední 3 měsíce se u nás ubytovali a během svého pobytu nám zanechali zpětnou vazbu. Dál byste doplnil něco k této soutěži? Ano, rád. Soutěž probíhá teď v tuhle chvíli 3 měsíce, chceme v ní nadále pokračovat. Pro nás je zpětná vazba velice důležitá, protože tím pádem víme, jak naši klienti vnímají naše poskytované služby. Proto mám velikou radost z toho, že vyplněných dotazníků za oba dva hotely jsme měli za poslední 3 měsíce 1200 a soutěže se zúčastnilo přibližně asi 600 lidí z obou dvou hotelů. Mám opravdu velkou radost a těším se samozřejmě na slosování. Dobře, děkujeme. Já si myslím, nyní již nenapínejme naše diváky a pojďme přijít rovnou k našemu slosování. Jako první bychom vylosovali výherce, který od nás získá voucher na pobyt na 2 noci pro 2 osoby s polopenzí a se vstupem do wellness centra ve 4hvězdičkovém spa resortu Sanssouci. Výhercem se stává... Herzlichen Glückwunsch, congratulations, good evening. Gratulujeme. A nyní bychom přišli k druhému výherci, který získá od nás voucher na pobyt pro 2 osoby s polopenzí se vstupem do wellness centra v 5hvězdičkovém spa hotelu Imperial. Vítězem se stává... Congratulations again, gratulujeme. Gratulujeme. Oběma našim výhercům tedy srdečně gratulujeme. Pevně věřím, že jsme přinesli radost, neboť jsou to krásné ceny. Jenom bych podotkla, že oba výherce budeme kontaktovat. No a vám, na které se dneska neusmálo naše kolo štěstí, bychom chtěli vzkázat, nezoufejte, neboť naše soutěž dále pokračuje. Můžete se do této soutěže kdykoliv zaregistrovat. Podmínkou je návštěva z jednoho z našich hotelů a dále vyplněním zpětného dotazníku spokojenosti. Proto neváhejte, přijďte se svými bližšími, můžete vybírat z našich wellness programů anebo léčebných balíčků. My se budeme těšit na vaši návštěvu a hlavně uděláme vše proto, aby váš pobyt byl tím nejpříjemnějším. Děkujeme vám za vaši pozornost a budeme se těšit za další 3 měsíce. Naschledanou. Naschledanou, děkujeme.